Dog Silencer, nejlepší protištěkací budka na trhu. Ultrazvuková protištěkací budka Dog Silencer disponuje dosahem až 100 metrů. Detekuje štěkání na vzdálenost zhruba 40 metrů. Pro případy, kdy se pes nachází v rozmezí 40 až 100 metrů, je obsahem balení i dálkový vysílač, který můžete zařízení ručně aktivovat. Zařízení funguje buď na AA baterie, nebo na síťový adaptér.